se běží rovno a to šesté cíl do cíle. Šestko. Já jenom zopakuju, že běžíte celkem 6 kolů, si to je první, odstartujeme tady. Běžíte půl kolečko rovnou zpátky do cíle a od prostoru našeho kolia se měří 5 kruhů od kruhovaného objezdu dolů a ten šestý ukončíme tady do prostoru kolia. Je to jasné, že na poprvé půl kruh, pak tetra a závěreč půl kruh uzavřeme opět u kolia. Čím uzavřeme 6 okruhů do kolia. Ticho tam! Každý rok na úvod hrajeme neoficiální hymnu tohoto závodu. Tak ten zmiňovaný půl kruh, přátelé, od této chvíle měříme 5 okruhů po spodním oválu hlavní třídy. Více než 120 borců, dobře si je prohlédněte. Připomínám, že hladění je samozřejmě dovoleno.